David Kolář se stal nejrychlejším mužem na stovce při mistrovství republiky v Ostravě do kategorie 22 let, když časem 10.49 opanoval finále. Tak Davide, jak se vám nezběžel? Běžel jsem hodně dobře, hlavně k závěru, jenom škoda startu, já jsem určitě, že jsem trošičku zaspal, no. Vy jste právě zaostal pohled 2/10 za rekordem mistrovství Zdenka Stromšíka, takže asi podle toho startu, tam jste to ztratil. Já si myslím, že na startu nebo přechodu, no, tam jsem to nejspíš ztratil. Je to váš poslední start letos, nebo vás ještě čeká nějaký závod? Už jenom v Kutné Hoře Hesu Meeting, jdu, to je poslední start a pak už konec. Vy jste se letos zaběhl osobáky na stovce i na dvoustovce, máte medaile z šampionátu mužů, teď jste vyhrál 22, tak asi ta sezona se dá hodnotit jako úspěšná. Jo, a ji hodnotím velmi kladně, hodně úspěšnou, víc než jsem čekal. Tak gratulujeme, děkujeme za rozhovor. Děkuji.